Si jedeme projet 13. ledna po Plzni a máme to hezky oklikou. Je krátce před 16. hodinou odpolední. Most byl dnes uklizen, protože ještě do včerejška byl plný sněhu. Uvidíme, jak to bude vypadat na zbytku komunikace. Nemluví se tím o silnici, jako spíše o chodnících a cyklostezkách. Strojem, na kterým nosí jedu, je elektrická jednokolka značky Kingsong KS18L s maximální rychlostí 50 km v hodině, což nepojedu v tomto počasí, a s dojezdem reálným kolem 70 km při vyšších rychlostech. Kdybyste jeli nižší, mý rychlost, což primárně dělat pravděpodobně nebudete, když už umíte jezdit, má rychlost v průměru je kolem 35 km v hodině. Jsem vybaven přilbou, chrániči a kompletním zabezpečením, tak je kolem 35 až 40 km v hodině. Dnes to bude podstatně méně, protože je zima, sníh, náledí, to všechno jsou věci, které ovlivní to, jak já dneska pojedu. I styl, který vidíte na kameře. Většinou si užívám a pohybu stylem, kterým říkáme city skiing,
To znamená dělané jako malé slalomové zatáčky. Ovšem, všichni, kdo jezdíme, velmi dobře víme, že dělat slalomové zatáčky na sněhu a ledu není v žádném případě zcela rozumné. A proto je děláme jenom na takovýchto úsecích, jako je třeba tento, kde skutečně vidíte, že není namrznuto. Jinak ten stroj vám podkouzne do strany a udržet se na něm je téměř nereálné. Protože nemáte dvě kola, ale jenom jedna. A jak vidíte, cyklostezka, necyklostezka. Lidé si vyměnili funkce. A po cyklostezce chodí a po chodníku jezdí. Ta průměrná rychlost zatím cyklistou bych odhadoval, že byla kolem 15 km v hodině, 13 až 15. Jel dost pomalu. Tady zase úsek, kde klidně si pár otáček udělat můžeme, je to do kopce, tady jsou vysokoškolské kole po mé pravé straně. A trasa, kterou jedeme, je jedna z mých oblíbených. Dá se jezdit za každého počasí, v dešti to není taková sranda. Ale teď je sucho. Kolem 8 stupňů pod nulou. Tady jste viděli. Tady kdybych tu zatáčku udělal, tak mi stroj podkouzne. Dneska to budeme rovně. To znamená, nepojedeme po chodníku, ale vlámeme to po sněhu. Ať je nějaká legrace. Je to trasa, kterou běžně jezdím, když to není sníh, tak je tu štěrk. A co se týče jízdy ve sněhu a v zimě obecně, je úplně nejlepší jezdit v čerstvém prašenu, nebo prostě tam, kde nechodili lidé, protože při té jízdě si vlastně vyjíždíte stopu. Ojoj, tady se to nějak láme. A tím, že si vyjíždíte stopu, tak vlastně je to úplně hladká jízda. Jakmile přijedete někam, kde už ty lidé rozšlapali, tak to hodně skáče. Jak vidíte, dá se jít i na ledu. Hodně to skáče a není to tak efektivní, nebo tak příjemné. Já vám ještě za chvilku zkusím ukázat. Víte, musela být nějaká velká louže, protože to křupe pode mnou. Tady dělali výkop, jestli si dobře vzpomínám. Je zvláštní, že se na něm udržel sníh, to znamená, pravděpodobně v tom výkopu znejde teplo uniká nějaké. Takže bych předpokládal, že to zakopaná není úplně správně. Nebo že je tam něco špatně. Zkusím krátce do toho sněhu, abyste viděli ten rozdíl. Já nevím, jestli to vidíte na obraze, doufám, že ano. Ta jízda byla hladší. A nezaváděla k žádným divokostem. Tam je takový kopeček, který si nejsem úplně jist, jestli vyjedu. Věřím, že ano. Přesto to můžu ukrouznout. A raději ho jíždět nebudu, protože tady je to dost prudké. A já mám obavu, že bych to nedělal.
přece jenom nechci uklouznout směrem dopředu. I přesto, že mám dobrý vzorek, tak jsem to v tom úseku radši vyvedl. Je to jistota. A v okamžiku, kdy zjistíte, co váš tady umí, tak ho zbytečně nemá smysl trápit. A trápit i sám sebe. Protože pád na jedno kolce bolí, jako stejně na všem ostatním. A je velice těžké, a to míním doslovně, velice těžké ustát věci, protože máte jenom jedno kolo. Bez ohledu na to, jak je silné, jak jste dobří, tak nemyslím si, že jsou lidé, kteří by dokázali ustát tzv. Sudden death syndrom, to znamená okamžik, kdy vám stroj vypne v jeho mízdy. To znamená, že vás přestane držet to, co vás drží vodorovně, co ty nohy drží vodorovně. I třeba jenom na setinu vteřinky člověka to rozhodí. Stává se to, když překonáte maximální rychlost. Stává se to, když stroj nedopočítá. Když se vypne třeba baterka, se odepne. Já jsem tenhle syndrom zažil už dvakrát a skutečně já mohu říct, že to není žádná legrace. A i když umím padat, tak mé schopnosti byly předplatné, protože jsem ani ruce netáhl, minimálně ne. Poprvé a na podruhé víceméně také. Jinak jízda na jedno kolce je extrémně podobná lyžování. Takže ten, kdo lyžuje slalom a podobné věci, může si užívat ten pocit toho lyžování celoročně, což je na tom geniální. A kdekoliv. Jak vidíte, jezdím na sněhu, jezdím na chodníku, ovšem rázíme lesem, miluji offroad, ne kvůli rychlosti, ale kvůli tomu, že prostě miluji jet krajinou. A většinou samozřejmě nejezdím v takovéhle zimě, ale primárně není důvodu, proč to nedělat. Když se dobře obléknete a opět se vracím k lyžařskému, optimálně do lyžařského, tak si to užijete krásně v teplíčku a uvidíte, jaká je to práce. No. V každém případě záznam této jízdy dělám na mobilní telefon, který mám ohlištěný v náprsní kapse bundy. Ale záznam zvuku dělám na externí mikrofon, velmi specifický, který jeden je umístěn v mé dýchací masce, respektive v ochranné masce značky na Neotix. Ve skutečnosti je to takzvaná polomaska. Uvnitř mám vlastně schovaný jednu část mikrofonu a druhá je připnutá k samotnému telefonu. To znamená vlastně, já mluvím do masky, takže proto je slyšet i ten můj dech, ale signál se přenáší se do mikrofonu. A já teďko přemýšlím, jestli to vzít? Asi ne. Mám bych to vzít ještě jakoby na kopec. Ale mám obavu, že to je místo, který bych asi nedělal. Stejně jako tam, takže to nechám. A teď jsme v části Bolavec.
Jsou tu sídliště, jak vidíte. Ta silnice za Prahou, ta vede směr Karlovy Vary. A jak vidíte, narvaná tramvaj při zachovaném jízdním řádu i v době covidu. V ní seděl řidič a jeden cestující. Je to jedna z velkých chyb současné doby. Dobrý. Děkuji. Vidíme, někoho kdo parkuje. Tato část města se v posledních letech hodně změnila, protože tyhle domy, které vidíte, pravděpodobně vidíte, napravo ode mě, tu vůbec nestály. Dokonce tyhle, ke kterým přijíždíme, tu nestály dokonce před 2 lety. Je to úplně nová výstavba. Taková, řekněme, mají luxusních panelových domů. A my míříme ze čtvrtě Bolerec, míříme k takzvaným boleveckým rybníkům. Tam vidíte hokejistu, který byl pravděpodobně bruslit. A myslím, že tam budou asi jediný, kde bude elektrické jednokolce. Zbytek bych očekával brusle, běžky, chodce. Prostě běžné zimní osazenstvo, vidíte, jak je dneska krásné. To je proto jízdu na jednokolce miluju. Protože je naprosto tichá a umožní vám se dostat na místo, kam byste museli jet s autem, nebo byste šli poměrně dlouho. Má aktuální rychlost, teď zrovna je kolem 10 km v hodině. Ale teď jsem třeba stuhl na cirka 3 až 4. Pardon, díky. Jste viděli občas i na chodníku, nevíme kam se vyhnout. Tak teďka bych na chvíli přijel na silnici. A ze silnice za chvíli zase sjedu mimo do rekreační oblasti takzvaného velkého boleveckého rybníka. Po pravé straně. Vypadá to, že tam bude docela narváno, protože je tady hodně aut. Lidé sem chodí z pejsky, chodí venčit sami sebe. A i pro mě je to oblíbené místo, kde se rád projíždím, protože i přesto, že tu je třeba hodně lidí, tak já ten úsek projedu relativně rychle a hlavně je tu klid. Strany, rybník, let na koupání, v zimě pravděpodobně na bruslení, uvidíme. A skutečně plno. Všichni se nazvíme bez masek, protože jsou venku. Já masku mám, kromě jiného z toho důvodu, aby mi to dělá ústa, protože ona je rozdíl, když jdete krokem a rozdíl, když jedete nějakých 15, v některých případech 20 km/h.
že to studí ten vítr podstatně více, než když jenom jdete. A další brusle, rovná se, určitě se to bruslí, no jo, tam se bruslí. To sluníčko je fascinující. Je opravdu krásný. A nevím, jestli to vidíte, je docela plno. Přiznám se, v tuhle zimu jsem to ještě nejel, respektive když byl sníh, tak jsem to ještě nejel. V minulých letech ano, ale tenhle roce ještě ne. Co prvám hodně práce jinde. A za druhé nebylo to pravé počasí a sníh vlastně je teďko poprvé delší dobu. Takže si to mohu užít. Samozřejmě vidíte na pohledech lidí, které mílím, že mě považují za dost velkého exota. Důvodem kromě toho je ta skutečnost právě, že má masku. Oči mi kryjí lyžařské brýle. A samozřejmě na hlavě čepička. Dneska jsem si nabral helmu. Protože přírodu nepovažuji dneska za nutnou. Hlavně z důvodu pomalejší rychlosti, kterou jedu. Není mým cílem závodit. Mým cílem je užít si krásnou trasu a něco vám říci. Což se právě děje celou cestu. Když jsem odjížděl, tak jsem dokončil další ze svých přednášek, které má tu Industry 5.0. Tentokrát v souvislosti s vodou. Je to přednáška určená na konferenci ve Spojených státech, která se jmenuje Water and Waste Management, neboli voda a odpady. Aha, bruslí se na všech stranách. A tady se dokonce hokejisté jsou. Jak jsem dobře odhadoval, jsem zdaleka jediný, kdo prohání od nakolku. Ani se jediný. A přiznám se, úplně bych to nedoporučoval lidem, kteří nemají praxi v jízdě. Ale počasí je krásné. Až je na zatmavené brýle, které nemám. Ale to vůbec nevadí. Užijte si plzeňského bojeveckého rybníku, zaplněného bruslaři. Stejně jako ostrůvku uprostřed, který kdysi, a není to tak dávno, měl velikost tak metr na dva metry. Dneska má velikost volejbalového hřiště, možná tenisového. A souvisí to s poklesem vodní hladiny v celé nádrži. A to výrazný. Sportovců je kvanta. Zatáčkách je vždycky třeba dávat a pozor, protože jak říkám, stroj na sněhu, platí to i o blátě, platí to o písku, platí to o štěrku a platí to o malých šiškách, speciálně borových. Je nutné udržet rovně, to znamená kolmo k povrchu, na kterém jedete. Protože jakmile ho nakloníte, ten stroj vám prostě uklouzne do strany. Jak říkám, v případě, že perete pomalu,
prostě studoval s Pamelitou State, ale když pojete něco rychleji, tak to pravděpodobně nedokážete. Třeba mezi těmi vozy musím dát bacha, protože jsem neviděl přesně, kde je výjezd. A zrovna jsem potřeboval zatočit. Tady je to taky dobrý, tady je přechod pro chodce, respektive spíš pro cyklisty. A neprohrábnutý, takže já budu muset asi svést. A nebo budu přijet na přechod, ale to se mi nechce. Takže už jsme na druhé straně. Důvod, proč jsem přijel na tuhle stranu, je ten, že stejně se budu muset dostat na tuhle stranu. Tam dále přechod, ale ve špatném místě, hned za kurvovým objezdem. Tam se přechází ještě hůř, protože ta frekvence je tam větší. A tady já se potřebuji dostat na místo bývalého viaduktu, kde se teď připravuje jeden z plzeňských objezdů. Jak vidíte, při vjezdu do sněhu vždycky přibržuji, protože ještě než rošlapaný sníh, je horší změkčilý sníh a mokrý sníh nebo nasilený sníh vytvářející poměrně nepříjemnou břečku. Musel se sednout na chvilku, dal jsem to jenom jednou nahoru. Důvod byl ten, že jsem musel teďka nahoru na starou silnici, která je tady přes most. Už byl dlouho vařen, místo měl tady byla umístěna provizorní. Děkuji. Byl umístěn provizorní most, za který město zaplatilo neuvěřitelné miliony. Pentanový jaký speciál. A byl to pořád a pořád a pořád se nic nedělo. Až nakonec jsme přijeli jednu z plzeňských řek, který nám jste viděli. A dobrovolně řeknu, že nevím kterou. A během té jízdy už je to druhá z plzeňských řek, kterou jsme měli možnost přijet. Tady teda klobou dolů je krásně odklizený chodník, nevím jak dlouho. Ale tady budeme moci jet ve stylu city skiing, což asi uvidíte i na tom obraze, kde se bude bývat ze strany na stranu. A je to opravdu nejkrásnější z těch stylů, protože ty nohy pracují úplně jako ve slalomu na lyžích. Stejně. A vidíte, už se to zužuje. S tím přestaneme raději. Trošku přibrzníme před vjezdem na sníh. Z nějakého důvodu, já si myslím, že za to odklizení hodně mohou sluneční paprsky, protože za tou zdí, kterou máme tu pravé ruce, za tou je
jedno velké šrotiště a primárně skládka odpadů. Ovšem toho, který je snadné prodat, to znamená hliník, železo a různé podobné komponenty. A ten prostor je velký jako několik fotbalových hřišť. A ty materiály, které v něm jsou schovávány, primárně čekají na nejvyšší výkupní cenu. To znamená, účelem podobné výkupné odpady vůbec není to, aby se ty materiály, které by byly třeba, aby se nemuseli těžit další, tak aby se dostali zpátky do procesu, ale cílem je to čekat na nejvyšší nákupní cenu. Kromě jiného u kovových a nekovových materiálů je tato cena dána speciálním institutem, který se nazývá London Metal Exchange. A to vlastně burza, která každý měsíc určuje, jaká bude cena výkupní. Je to velmi zajímavá záležitost, kdybyste to studovali, já to používám samozřejmě v práci, protože mnoho odpadových společností, které vykupují kov v továrnách, tak pracuje s naprosto irrelevantními cenami výkupními, které dává svým klientům. Zatímco by měli pracovat právě s cenou burzy, která je ponížena o takzvané odpočty hutin, které se mohou samozřejmě lišit. Ale je zajímavé, že jsem byl u klientů, kteří prodávali a měli z toho strašný radost hliní za cenu, kterou se chlubili. A když jsme se tak koukli na London Metal Exchange za poslední měsíce, tak jsme zjistili, že jejich odpadová společnost, kterou si tak chválili, tak je obrala několik desítek milionů za tu dobu. Jen pro zajímavost bych rád řekl, že u nich byla už 10 let. A vidíte, zase radši přibrzdím při těch přejezdech přesných. Teď se podíváme někam, tam se taky úplně standardně nechodí. A to plzeňské teplárně. Protože já okolo ní, a vlastně přijedeme zase někam, kam se většina turistů nepodívá, přijdeme ze zadu plzeňského pivovaru. A celý velkou část no objedeme. Tak, ta budova, kterou vidíte za tím mostem, to je budova plzeňské teplárny. Sahá vlastně za mnou je tam takový velký komín. Celá budova je zelená, nebo celá, no ale část té budovy je zeleně nabarvená. Prostor, který vidíte tady vlevo, je zase prostor skládky primárně. Skládky kovového odpadu. Dlouho byl prázdný. Tady je výkupna. A tady už přijíždíme k pivovaru zezadu. Sem si jezdí auta nakládat v některých případech. Jak vidíte, plzeňský prazdrel nebo dneska Asahi, japonská společnost Asahi Beverages, která vlastní plzeňský prazdroj, poté co ho koupila od jihoafrické společnosti, takže hovoříme o českém pokladu. Je to taková sporná otázka, minimálně co se týče vlastnictví a co se týče prostředků, které jsou pak vypláceny a odchází do zahraničí. Ale zpátky k tomu, tady vlastně jedeme a podle zdi plzeňského prazdroje. Předpokládám z toho, co jsem viděl, takže to je část, která se spíše používá pro skladování. No a teď už se blížíme
zavolám vlastně skoro k malé bydlišti. Za tu dobu, kdy jedeme spolu, tak jsme ujeli přibližně 4-5 kilometrů. Já to dneska neměřím. Nedokážu úplně přesně říct, jaký ten objem byl, ale myslím, že ta trasa celkově má 7 kilometrů. Naproti mě vidíte Vembach. Na mě vidí z plzeňského prazdroje vozidlo plné, myslím, že mlatu, jako odpadu, který se pravidelně rozí pryč. Byly doby, kdy existovalo v Plzni, když se tenhle ten odpad vedl potrubím. A pokud vím, tak se vedl k teplárně, která je právě za rohem, a spaloval se. Pak z důvodu legislativních se s tím přestalo, a to i přesto, že se mnohonásobně zlepšily technologie, které zabraňují emisím. A místo toho, aby šel ten odpad potrubím, tak se začal vozit na kamionech, které samozřejmě žádné emise nevydávají. Místo toho, aby se spaloval, tak se zahrabává na skládku. A prostě se dělo všechno proto, aby z té naší krásné republiky vznikla skládka, nejlépe pro celou Evropu, protože a ne-li svět, protože co je lepší, než žít na skládce, říká si ministr Brabec. Stejně jako asi řidič toho velkého Mercedesu, který přehlédl, že já mám zelenou a on mi nedá přednost. Ale tak to bývá. Protože čím větší vůz, tím větší odborník na dopravu a předpisy a na to, kdo má vlastně vždycky přednost. Dokonce jsem někde slyšel, že Mercedesy speciálně se prodávají už se zabudovanou předností v jízdě. Žádný jsem nikdy nevlastnil, tak nevím, co je na tom pravdy. Tak, tady vidíte, že se blížím k další části. Vlastně my objíždíme stále, pivovar vám teďko stále po pravé ruce. A nyní budu přejíždět přes most vedoucí přes plzeňské hlavní nádraží nebo přes koleje k plzeňskému hlavnímu nádraží. To hlavní nádraží bude vpravo. A moc se nelíbí ten stav, který tady vidíte, když se začátkem mostu chodník přestává být udržován. A ještě včera, což byl pátek, všechny chodníky až na malou línku vypadaly takto. A to i přesto, že ten sníh tu leží 10 dní. No to ne, leží tu týden. Vypadá to, jako kdyby mosty nikoho nepatřily. Už jsem o tom psal. A případné video můžete zhlédnout tady na tom kanále o pár dní dříve. A tady je přesně ta situace, o které jsem mluvil, že se velice špatně jezdí potom rozšlapanem. Protože skáče. Já mám naštěstí přezutou pneumatiku. A tady nějaký dobrák, skutečně musím ho nazvat dobrákem, očistil ten chodník. Aspoň na šířku chůze. A to je dobře. Já
musím říct, že se mi ta jízda velmi líbila. Já doufám, že vám také. Za chvíli skončím. Já si půjdu dát horký čaj. A samozřejmě se dám do přitahování videa i toho zvuku. Doufám, že ten zvuk bude dobrý. Protože přesně odpovídá tomu, jak by to vypadalo, kdyby ochrana Apollo masky, nebo kdyby lidé, kteří nosili masky, Apollo masky, měli možnost v nich používat malý mikrofon a optimálně k němu třeba ještě malý reproduktor, který by ten hlas přenášený uvnitř přenášel ven. Já jsem k tomu měl malý projekt, jmenoval se Kolbo. Ale bohužel i přes jednání s několika partnery v tuzemsku i v zahraničí, žádný z nich i přesto, že slibovali hory doly, tak nebyl schopen tento projekt realizovat, což je velká škoda, protože jak jsem indikoval, tady vidíte, musí jít opravdu krokem, protože zde je to kombinace rošlapaného, zmezlého a místy zase sůl do toho, která stříká z té silnice vedle mě. Ten úsek je, prostě ty přechody tvrdý, měkký, sůl a led jsou pro mě indikátorem toho, že musíme jít opravdu krokem. A je nutné dodat, že pomalá jízda na elektrické jednokolce je mnohem obtížnější než jízda rychlá. Vychází to z jednoduchého principu setrvačnost. A když si vzpomenete, jestli jste zkoušeli jezdit na kole někdy bez držení rukou, tak určitě mi dáte pravdu, že po větší rychlosti to bylo podstatně jednodušší, než když to museli zpomalit, protože to byl většinou okamžik, když jsme všichni dávali ruce na řídítka, abychom to zvládli. Takže přeji vám všem krásný den. Věřím, že se vám malá projížka popozdní. Se vám malá projížka popozdní líbila. Zase někde na viděnou.